Vítám vás u druhého dílu ze série Řešení úloh v jazyce C# Advent of Code 2017. Rovnou se podívejme na zadání pro dnešní den. Definice je tady poměrně jednoduchá. V první části máme za úkol přečíst vstup, který se skládá z řádků a na každém řádku máme sekvenci čísel oddělených mezerou. Máme na každém řádku nalézt nejnižší a nejvyšší hodnotu, ty od sebe odečíst a součty těchto rozdílů pro každý řádek vrátit jako výsledek. To znamená, tady u jednoduchého příkladu, kde máme 5, 1, 9, 5, k nejnižší číslo je 1, nejvyšší 9 a rozdíl je tedy 8. To znamená, za první řádek je to 8, za další řádek jsou to 4 a za poslední řádek je to 6, dohromady 18. Já se rovnou přepnu do Visual Studia a vyzkoušíme naimplementovat parsování a zpracování tohoto prvního úkolu. Já si tedy na to vytvořím novou třídu pro druhý den. Vytvořím si tady soubor, který bude obsahovat ty testovací data. A rovnou si tady založím i soubor, který bude obsahovat ten reálný vstup, který pak musíme spočítat. Tady si nejdříve obsah těch souborů načtu. A vytvořím si metodu, která mi ten daný vstup naparsuje a následně jej pak zpracuje. Takže první si založím metodu proces, které předám ten daný vstup. A ten vstup nejdříve naparsuji, takže rozdělím jednotlivé řádky. Takže na to použiju jednoduchou metodu split, kde rozdělím data na jednotlivé řádky. A následně pak každý řádek rozdělím pomocí tabulátoru nebo mezery na jednotlivé segmenty a ty pak rozparsuji pomocí metody int.parse, takže budu mít jako výstup seznam čísel. Následně musím najít nejmenší a největší hodnotu, takže tady můžu jednoduše provést vyhledání pomocí min a max. A výsledek je pro mě v tuhle chvíli pouze o sečtení čísel k sobě. Takže tohle by mělo vyřešit ten původní problém. Vyzkouším to. Ještě samozřejmě si musím někam vypsat ten výsledek. A ještě si tady do kódu zapíšu, že se jedná o druhý den. Tak, vyzkoušíme. Takže vidím, že pro ten testovací vstup
je výsledek 18 a pro ten reálný vstup je 4, 7, 6, 2, 3. Vyzkoušíme, jestli je výsledek správný, protože testovací výsledek sedí, je to opravdu 18. A je vidět, že výsledek je opravdu správný. To znamená, získáváme hvězdičku a podíváme se na zadání druhé části úkolu. V této části také rozdělujeme vstup na jednotlivé řádky a parsujeme v každém řádku jednotlivé segmenty s čísly. Nicméně nebudeme hledat nejvyšší a nejnižší hodnotu na daném řádku, ale budeme hledat přesně dvě čísla, která jsou spolu dělitelná bez zbytku. Výsledek dělení těchto dvou čísel pak opět po jednotlivých řádcích sečteme. Takže například tady vidíme 5, 9, 2, 8 a dvě čísla, která spolu jdou vydělit, tak je 2 a 8, výsledek je 4. V druhém řádku je to 9 a 3, výsledek je 3. V třetím řádku je to 6 a 3, výsledek je 2. Dohromady tedy 4 plus 3 plus 2 je 9, což je přesně hodnota, která by byla očekávána jako výstup, pokud by vstupem byly tyto čísla. Takže opět přepneme se do Visual Studia a vyzkoušíme příklad zpracovat. Vstup je stále stejný, takže datový soubor se vstupem můžeme nechat stejný, pouze se vykopírujeme nová ukázková data, aby jsme vyzkoušeli předtím, než budeme hádat výsledek, že máme algoritmus napsaný správně. Takže já si jako první založím nový textový soubor. Kam vložím nová testovací data. V kódu si je načtu. Začnu tím, že si vytvořím metody proces part 1 a part 2, abych od sebe rozlišil první a druhé zadání. A do metody proces part 2 odešlu nejdříve testovací data pro druhou část a následně ty reálná data, nad kterými musíme provést výpočet. Ještě než ale part 2 naimplementuju, tak v obou případech potřebuji nejdřív rozparsovat vstup. A protože to rozparsování toho vstupu bude stejné v obou případech, tak si na to tady vytvořím nejdříve metodu, která mi bude vracet výčet polí čísel, kde každý záznam, který se vrátí, tak bude reprezentovat jeden řádek a každé číslo v tom poli bude jedno číslo na tom daném řádku, které se nám podařilo rozparsovat. Takže metodu si tady pojmenuji jako třeba parseInput a implementace bude velice jednoduchá, jenom tady skopíruju to, co jsem tady už napsal. A abych uvnitř vracel opravdu to pole, tak ještě tady nakonec zavolám toArray, abych vlastně vnitřek toho rozparsovaného řádku převedl na pole a nejenom na enumerable pro sekvenční čtení. Takže parsování by tady mělo být připravené. Takže zpracujeme vstup a na tom vstupu provedeme odečtení. Vytvoříme si tady ještě metodu pro druhou část, kde ale nebudeme provádět vyhledávání minimálního a maximálního čísla, ale ten kód tady bude trošku komplikovanější. Protože u takhle jednoduchých výrazů, jako je hledání maximálního a minimálního čísla, můžeme použít přímo linkyu metody min a max. Tady bude to prohledávání složitější, takže já si na to napíšu separátní metodu.
Ta metoda se mi tedy zavolá pro každý řádek, protože jednoduše ty řádky mohu zpracovat zcela odděleně a tady dokonce mohu pak ten výraz takhle zoptimalizovat a pak jenom pouze sečtu ty výsledky pro každý z řádků a vypíšu výstup. Tak, a jakým způsobem provést implementaci této metody? Tohle se docílit buď to extrémně ošklivým linky výrazem, anebo v tomhle případě považuji za trochu čitelnější použít vnořené for cykly. Pokud se podíváme na to, jaká čísla můžeme mít například k dispozici, tak v této situaci hledáme kombinaci 2 a 8. A můžeme použít vnořené for cykly k tomu, abychom začali na první položce v poli a zkontrolovali, jestli tato položka v poli je dělitelná s 9, se 2 nebo s 8. Pokud se nám to nepovede, budeme pokračovat na další prvek v poli a ten budeme kontrolovat s 2 a 8. S 5 už kontrolovat nemusíme, protože to bylo kontrolované v tom předchozím kroku. Já první vytvořím vnější for cyklus, kde budeme kontrolovat všechny čísla, krom toho posledního. Protože pokud už dojdeme na konec, tak nemáme se kterým dalším číslem v tom poli dále kontrolovat. U vnitřního cyklu budeme vždy začínat na indexu toho vnějšího plus 1. Protože vždy kontrolujeme ten daný prvek s prvky, které jsou po něm. Takže začneme na i plus 1 a budeme pokračovat až do konce pole. Samotná kontrola pak uvnitř už není nijak složitá. Já si první načtu ty jednotlivé čísla do proměnných. Budu potřebovat první zkontrolovat, které z těch čísel je vyšší. Takže pokud například N1 bude vyšší než N2, tak budu kontrolovat, jestli dělení N1, N2 bude ve zbytku 0. Pokud tomu tak bude, tak vrátíme výsledek po dělení N1 děleno N2. Pokud bude naopak N2 vyšší, nebo ty čísla budou shodná, tak pokud bude zbytek po dělení N2, jenom N1, 0, pak vrátíme N2 lomeno N1. Pokud by se náhodou stalo, že ty cykly skončí bez toho, aby jsme našli jakoukoliv schodu, tak to znamená, že je chyba v zadání, protože v zadání bylo specifikováno, že dostaneme vždy na každém řádku jednu kombinaci. Takže pouze pro jistotu tady vyhodím výjimku. Zkusím ten kód teďka spustit a píše mi to, že výsledkem je 9. Pokud bych se podíval do výstupu pro testovací data, tak vidím, že opravdu výstup pro ty testovací data je 9 a výstup pro ty reálná data, které jsme dostali k výpočtu, tak je 312. Takže protože testovací data nám sedí, tak já zkusím rovnou 312 zadat jako výsledek. A vidíme, že jsme získali další zlatou hvězdičku. V příštím díle se podíváme na řešení pro třetí den. A pokud budete mít mezi tím zájem se podívat na řešení, které jsem tady ukazoval, naleznete ho na GitHubovém účtu, k němuž máte odkaz uvedený v popisu tohoto videa.